tak už se nám váhavým krokem přiblíží jednotka hasičského sboru z Drválovic, aby provedla svoji ukázku. Jak vidíte, někteří jsou na sednutí. Například jste někteří, kteří už neměli místo, musí běžet pěšky. Jistě tento pověr znáte z filmu Postřižiny, kdy bylo veden tímto pohybem nebo touto rukou, byl pověr k zásahu. Prvně se museli vždycky vypřáhnout koně, aby nedošlo k nějakému úrazu. Oni vedou na to nasadit takový ráhna a budou tím a budou pumpovat vodu, víš? Musí si... Tato stříkačka, jak sami vidíte, už měla vlastní stání, když se do ní nemusela nalévat voda, jak to bude u předešlých typů. Tady už se mohlo sát z rybníka nebo z nějakého předního vodního zdroje, jo? Zásah bychom měli velmi rychle. Vidíte několik tahů čerpadlem mahadlovým a voda už jde k proudnici a už se může provádět zásah. Při pumpování touhle chcípačkou, poněvadž to bylo poměrně namáhavé, tak vypomáhají nehasiči, to znamená i občané místního.